Akce Helvštín je již tradiční akcí. Je pravda, že v současné době nemáme přesně zmapováno, kolikátý je to ročník, ale jsme rádi, že je o tuhletu akci velký zájem. Letošní víkend je tematicky zaměřený, a to na postavu Josefa, starozákonní postavu. Děti dostali informace několik měsíců předem, aby se připravili na tohleto téma. A na 12 stanovištích, která jsou pro ně připravená, se ověří jejich znalosti a jejich dovedností a vlastně mohou ten příběh pochopit ještě z trošku jiného pohledu, než jenom, že ho slyší nebo jim ho někdo čte. Přijíždějí sem děti z celé Moravy, z jihu, ze severu, ze středu. V současné době je jich tady 180 a těšíme se, že máme velmi příjemné počasí, dobrou pohodu a věříme, že se za rok se bude moct sejít na dalším ročníku Helvštína. Letošní Helvštín se nesl v duchu jednoho biblického příběhu a tím byl příběh o Josefovi. Společně s naším oddílem Plejády jsme měli za úkol připravit sobotní část hry a v ní jsme se snažili dětem přiblížit, jak vlastně celý příběh Josefa probíhal a jaká ponaučení si z něho dnes my můžeme vzít. Společně jsme procházeli celou etapou jeho života od vlastně jeho dětství, kdy se nepohodl se svými bratry, až poté, co byl prodán do otroctví. V Egyptě se později dostali do vězení a nakonec se stal nejvyšším mužem v zemi. Na jednotlivých stanovištích měli možnost si vyzkoušet životní situace, do kterých se Josef dostal, a záleželo na nich, jak oni si s nimi byli schopni poradit. Podívali se tady do okolí hradu Helvštína, měli možnost prožít hezkou sobotu v přírodě a přitom se i něco zajímavého naučit do svého praktického života. Já bych se ti chtěl zeptat, jaké bylo nejlepší stanoviště? Že tam byly ty žebračky a že jsme se mohli s nima rozdělit. Co bys si zlepšila na této akci? Že to tady je super a nic by se nezměnila. Děkuji. Prokup Barfender, Aleš Michálek. Jako členové moravskoslezské části Pathfinderu jsme se scházeli v průběhu celého roku a snažili jsme se připravit tuto akci, aby byla dobře připravená, nachystaná, organizačně zvládnutá. A není to možná jednoduché se sejít, pokud to jsou lidé z celé Moravy a plánují jednotlivé části programu. Každý ročník je možná trošičku jiný, protože každou část má na starosti jiný člověk. Takže nejprve je potřeba domluvit se v jednotlivých částech programu, rozdělit, kdo si vezme co na starosti, a potom jednotlivé části postupně rozebrat. A věřím, že tento ročník se povedl a že i další ročníky budou v podobném duchu a budou ochotní vedoucí, kteří nám budou pomáhat s organizační částí. Tady tohle vidíte je park v Rybníku nad Bečvou a tady pořádá klub Pathfinder akci, která zaměřena spíš na sportovní a přírodopisné znalosti. Tady tohle akci vidím jako velký přínos, protože se tu setkají všechny oddíly z Moravska a Slezska, tím pádem mají příležitost se poznat. Připravili jsme různé aktivity, které je zaměření na hlavu, tak svaly. Chtěl bych hlavně poděkovat všem vedoucím a rádcům, kteří mi pomohli na stanovištích.
Doufám, že se dětem budou disciplíny líbit a vyhrajete nejlepší pohár hradu Helštín. Na Helštíně se mi líbí. Všechny hry, které jsem tady prožila, tak byly docela dobré, i když jsem si trochu sedřela u pytlu ruce. Ale to mi vůbec nevadí a doporučila bych vám na další rok, že opravdu můžete přijet a přihlásit se.